Honem, přines. Ta je šikovná, ale no, ta je hodná. Ta je sedni. Ta je hodná. Ne? Gina. Dostane pišku, tak. Na. No, ta je hodná. Ta byla šikovná, ale... Gino, pozor. Šikovná je. Ta je šikovná. Přines mi kočičku. Taky se šupuje mokrá. Ta je šikovná, ale je. To by tě rada. Ta byla šikovná. Činuško. Šikovná. Hrozně šikovná byla, no. Tak pojď, už půjdeme. Už ne. Teď už ne. Už ne. Tak pojďme domů. Tak ještě pro pišku, tak si půjdeš. Ginoška. Já tě nevolám. Moc daleko nepoletí, ale. Pozor! Vždyť se mi udusíš. Šikovná. Ona by pro pišku tak běžela, až nevím, na? Plavala. Ježiš. Gino! No jo.